tam někdo sakra do pytle. No tam se nikdo není, nebo co, já se posedu. Nazdar, Bobo. Dobré. Co tady děláš? Sluchám muziku. Od Chopeře. Symfonie. Ukaž mi to. Ahoj, kamaráde, mně se zdá, že to bude spíš na vzlochu. A nedělej, že se ti chce brečet. Já se nechci, ale steky.